I want to discuss with you three methods that you can use to reach the secular man. Chci s vámi se zamyslet nad třemi metodami, jak můžete se přiblížit k modernímu člověku. When we speak of the secular man, když hovoříme o světském člověku, we're not necessarily talking about individuals that are atheists. Nemluvíme vždycky o člověku, který je ateista, but people that are not necessarily believers in God. Ale mohou to být lidé, kteří nejsou zrovna věřící v Boha. And don't have any specific religious beliefs. Možná nemají žádnou vyhraněnou náboženskou víru. There are a variety of practical methods that are found within the Bible. Je pestrá škála praktických metod, které nalezneme v Božím slově. That we can use to reach these types of people. Které můžeme použít, abychom oslovili tento druh lidí. Number one. A tím prvním. We can share with them Bible prophecy. Můžeme se s nimi podělit o biblická proroctví. The Bible tells us in Isaiah chapter 46 and verse 9. Bible nám říká o Izajáše 46:9. Remember the former things of old. Připomeňte si ty věci dávné. For I am God and there is none else. Protože já jsem Bůh a není jiný. I am God and there is none like me. Já jsem Bůh a není jiného jako mne. Declaring the end from the beginning. Vyhlašuji konec od začátku. And from ancient times the things that are not yet done. A od věků dávných věci, které se ještě neuskuteční. For my counsel shall stand. Protože mé rady se uskuteční. I will do all my pleasure. Budu dělat to, co je mi příjemné. Bible prophecy is one of the most powerful methods. Biblická proroctví jsou jednou z nejmocnějších metod. To reach secular men and women. Jak oslovit moderního člověka? Because if we can show to them from the scriptures. Protože když jim budeme moci ukázat z písma. Prophetic revelations. Prorocká zjevení. That God had given. Která dal Bůh. And then the fulfillment of these revelations. A potom naplnění těchto biblických zjevení. In world historical events. V světových a historických událostech. It is a powerful means. Je to mocný nástroj. Of opening the eyes of human beings. Jak otevřít oči lidských bytostí. To acknowledge that there is a God in heaven. Aby porozuměli, že v nebi je Bůh. That reigns over creation. Který vládne nad svým stvořením. Just like in the kingdom of Babylon. Tak jako v babylonském království. When God gave Nebuchadnezzar a dream. Když Bůh dal sen Nabukadnezarovi. Of the rise and fall of earthly kingdoms. O tom, jak povstanou a padnou pozemská království. And Nebuchadnezzar did not comprehend the dream that was given to him. I když Nabukadnezar nepochopil ten sen, který mu byl dán. But God gave his servant Daniel. Bůh ale dal jeho služebníkovi Danielovi understanding of the dream. Porozumění tohoto snu. And the proper interpretation of the prophetic matter. A správný výklad těchto prorockých záležitostí. When these things were revealed to Nebuchadnezzar. A když tyto věci se byly Nabukadnezarovi zjeveny. That secular man. Ten světský člověk. Was compelled. Byl nucen. To acknowledge the existence. Přijmout existenci. And the sovereignty. A nadřazenost. Of the King of Heaven. Krále nebes. He then came to realize. A přišel k poznání. That there is a creator that reigns on high. Že na výšinách je stvořitel. That all men are subject to. Kterému jsou podřízeni všichni lidé. Which brings me to method number two. Což nás přivádí k metodě číslo 2. Through the teaching of true science. A to je skrze učení opravdové vědy. We can reach the minds of secular men and women. I zde můžeme oslovit mysl světského člověka. False science teaches. Falešná věda vyučuje. That we are here. Že jsme zde. As the result. Jako následek. Of random occurrence. Náhodného výběru. But true science teaches. Ale skutečná věda vyučuje. That we are the product of intelligent design. Že jsme produktem inteligentního záměru. And through the observation of the natural world around us. A pozorováním přírody kolem nás. Thinking men and women. Přemýšlivý muži a ženy. Can only conclude. Mohou uzavřít. That we are the product. Že jsme produktem. Of an intelligent creator. Inteligentního stvořitele. The Bible even says that in the book of Romans chapter 1 and verse 20. A Bible toto říká o Římanům 1:20. It says the invisible things of him are clearly seen. Že ty neviditelné věci Boží jsou jasně zjevné. Being understood by the things that are made. A jsou pochopitelné a skrze to, co je učiněno. Even his eternal power and Godhead. Tak
tak jak věčná moc a božství, so that they are without excuse. Aby byli bez výmluvy. You see, friends, vidíte, přátelé? God tells us, Bůh nám říká, that through the things that he has made in the natural world that we can see around us. Že skrze věci, které on udělal v tom přirozeném světě kolem nás. The sun, the moon, the stars, the birds, the trees. Ať už je to slunce, měsíc, ptáci nebo stromy. We have an opportunity. My máme příležitost. To perceive the wisdom. Porozumět moudrosti. The power. Moci. The organization. Organizaci. Of the intelligent God. Inteligentního Boha. The creator. Stvořitel. That lives and reigns in heaven. Který žije a vládne v nebesích. The Bible told us in Psalm 19 and verse 1. Bible nám to říká v Žalmu 19:1. That the heavens declare the glory of God. Nebesa zjevují slávu Boží. And the firmament showeth his handiwork. A obloha zjevuje dílo jeho rukou. Day unto day utter a speech. Den za dnem hovoří svou řečí. And night unto night showeth knowledge. A noc za nocí zjevuje poznání. There is no speech nor language. Neexistuje žádná řeč. Where their voice is not heard. Ve které by nebyla slyšet řeč stvořitele. No matter if an individual speaks Russian. Ať už člověk hovoří rusky. If they speak English. Anebo anglicky. If they speak Spanish. Španělsky. Czech. Česky. Slovak. Slovácky. It makes no difference. Slovensky. Není v tom rozdíl. Creation speaks in all of our language. Stvoření hovoří řečí, které rozumí všichni. The reality of God's existence. O realitě existence Boží. And the love that he has for all of us. A o lásce, kterou miluje každého z nás. Through true science. Skrze skutečnou vědu. The secular man and woman. Světští lidé. Can come to an understanding. Mohou přijít porozumění. Of the creator in heaven. Nebeského stvořitele. And method number three. A třetí metodou. The health message. Je zdravotní poselství. Our God designed the health message to be the entering wedge of the gospel. Náš Bůh si přeje, aby zdravotní poselství bylo vstupním klínem evangelia. There is no more powerful way that we have within our possession. Neexistuje mocnější způsob, jak oslovit lidi, který je nám k dispozici. To attract the hearts of secular people to the truth. Abychom přitáhli srdce moderních lidí k Boží pravdě. Then to minister to their needs. Než sloužit potřebám lidí. Especially. A to zvláště, if we show them kindness, pokud jim projevíme laskavost, and tenderness, jemnost, in their times of sickness, v jejich čase nemoci. Isaiah 58 and verse 7 tells us, Izajáš 58:7 nám říká, when we take up this work, pokud vezmeme tuto práci vážně, being medical missionaries, a staneme se zdravotními misionáři, and sharing the health message, a podělíme se o zdravotní poselství, in all of its facets, v všech těch barvách a možnostech práce, kterou má. That is when our light will break forth. Tehdy naše světlo zazáří. That is when our righteousness will go before us. Tehdy naše spravedlnost půjde před námi. People that are in the darkness. A lidé, kteří jsou v temnotě. Of this world around us. Tohoto světa kolem. Will come to the light of the truth. Přijdou ke světlu pravdy. So become knowledgeable. Proto se snažte vzdělávat of Bible prophecy. O biblických proroctvích. Point the attention of those around you. Snažte se přitáhnout pozornost lidí kolem vás. To the indicators within creation. Na ukazatele Boží moci v stvoření kolem. That point to the love of our creator. Které ukazují na jeho lásku. And engage in this work of medical missionary. A zapojte se právě do toho díla zdravotní misie. Evangelism. Evangelizace. And we can win the secular world around us. A můžeme oslovit světské moderní lidi kolem. And whether you like it or not. Ať se vám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.